oslavy příchodu nového roku vyvrcholily novoročním ohňostrojem. 30 minut po silvestrovské půlnoci se obloha nad městem rozzářila stovkami světlic, kulových pum, ohněpádem, světelnými stěnami a dalšími efekty. Také letos odpaloval ohňostroj z lávky nad řekou místní pyrotechnik Michal Zázvorka se svými kolegy z CZ týmu. Pečlivě připravený scénář ohňostroje a vhodně nakombinované světelné efekty umožnili divákům prožít 12 minut jedinečné, neopakovatelné podívané. Za účelem odpalování ohňostroje je vždy uzavřena lávka pro pěší, což je výhodné místo z hlediska bezpečnosti i celkového dojmu z ohňostroje, protože vodní hladina ještě násobí světelné efekty na obloze. A jaké zvláštnosti jsme letos mohli při ohňostroji pozorovat na obloze? Tak novinky byly ty plovoucí kachničky, které umějí dneska už střílet i z vody, což byl takový docela zážitek asi pro ty lidi. A byly tam nové typy stěn, že je to prostě dvoubarevný, že to táhne takzvané ocasy a nad tím jsou třeba nějaký světýlka. Také někomu připadalo, že některé efekty byly opravdu super vysoké ve výškách a pokryly celou oblohu. Tak je to daný tím, že střílíme profesionální ohňostroj a jsou tam kulové pumy, které teda jsou jenom odpalované ze speciálních klecí a moždířů, takže proto ten efekt. Profesionálně odpalovaný ohňostroj je bezpečný, ovšem při soukromém odpalování jednotlivých pyrotechnických efektů může dojít k nebezpečným situacím, zvláště pokud si zakoupíme levné, necertifikované výrobky. Tak domácí ohňostroje, já jsem velký odpůrce kulových pum, to by se vůbec nemělo prodávat. Spíš jsem zastánce těch kompaktních baterií a takový. A vlastně pokud ten člověk, když si to koupí, dodrží návod, který tam je, tak nehrozí žádný nebezpečí. Ale bohužel alkohol a neznalost potom udělá svoje. Příprava ohňostroje trvá asi měsíc, kdy pyrotechnik vymýšlí scénář, tvoří nové technologické postupy a sepisuje, kdy bude jaký efekt odpalovat a z jaké pozice. Jak se letošní ohňostroj divákům líbil? Krásný, jako každý rok. Ohňostroj byl úžasný, teda musím říct, že minulý rok jako byl taky hezký, ale letošní byl hezčí. Byl úžasný. A loňský rok byl lepší jako o něco. No to určitě, dneska to byl, no. Letos to bylo slabý docela. Nádhera. Byl moc hezký. Myslím si, že já jsem tady ještě nikdy nebyla na Silvestra a byl moc hezký. Ohňostroj byl dobrý, jsem rád, že nebyla mlha, že jsme ho viděli celý a věřím tomu, že město Kralupy teda investovalo peníze správně, protože i lidi se bavili a moji přátelé, kteří se teda trošku jako skrývají, jestli ale nevadí, byl to zážitek. Velkolepá podívaná na ohňostroj završila oslavy příchodu nového roku 2013. S jakými představami do něj vstupujeme? No, aby byl dobrý, hlavně. Tak tenhle rok dodělat školu a hlavně, aby byl takový úžasný jako ten letošní, loňský. Lepší práce, nebo ne, lepší práce, ale tak víc peněz. Tak já myslím, že všem přeju hlavně hodně štěstí a zdraví. Že já přeju městu Kralupy nad Vltavou hodně štěstí, hodně spokojenosti a ať se jim daří. Ať to město zkvétá a ať ty lidi se tady mají jenom dobře.